znamená, že v trasální přístupu pracovního řečiště, alternativní metoda, tu, v tuhle chvíli teda cestou proximální TBF, což je jakože druhotný v místo, primární místo pro svého pacienta hlavice Humerův. My si tady ale ukážeme sekundárně teda v preferovanou, preferované místo, což je proximální TBF. Vážíme jednoduše, vyhmatneme tu brzeta z TBF, 2 cm vnitřně, 1 cm kraniálně, to je to správné místo dezinfekce. Podle lokálního protokolu dáme uschnout a připravíme si pomůcky, což je vrtačka, jehla v 2,5 cm dlouhá modrá, primárně do proximální tibie, propláchnutý set s mezokainem, připravený kontejner na ostrý a stříkačka s fyziologickým roztokem na proplach. Připravená stříkačka s závitem na extrakci té jehly po ukončení té procedury, té infuze, tak dál, tak dál. Tak, pacient je edukovaný. Podepsal souhlas. Souhlas nepodepsal. Ne, souhlas. Emeris. Je to ústní dohoda, takže. To, že mu teče krev z nosu, nemá souvislost. Tak, to se podepsal dobrovolně. Předtím upadl ještě úplně, že jo, to si myslím, že stát, jako to je jasná věc. Tak, pokud tady mám připraveno, mám nahmatáno, mám to odezinfikováno, sundávám z jehly ten kryt, tak zavádím v úhlu 90 stupňů, fixuju si tu končetinu, zavedu a je to vyřešený. Jo? Takže tady to bylo celá ta procedura toho samotného zavrtání. Tahuju mandrém. Pohodě. Hele, jako ono to je... Ne, tak řekl se takhle, ne? Ne, jako, hele, jako tlačí to. Tlačí to a jak se vytáhne ten mandrém, tak to tak jako píchne. Ale jako docela v pohodě, zatím v pohodě. Já řeknu Petrovi, on tě podrže za ruku. Tady poprosím natočit, vidíte to snížení. A teď už fungují baroreceptory. Jo, teď už. Jo, jo, už to, už. To je v tom je mezokain, jo, teďko. Wow. Tak, na stupnice 0-10. Tak na 4. Přesně, pohodě, pomalu. Jo, to znamená pacient, nebo tady je figurant, ale pacient, který je přivědomý, zavedeme, podáváme mezokainoprocentní v 4 kubíky u toho dospělého po dobu 2 minut klidně, pokud nám to samozřejmě klinická situace dovolí, to znamená, záleží na tom, jak strašně rychle potřebujeme podávat ty další léčiva a roztoky a tak dál, a tak dál. Ty úplně začíná klepat noha. By se začal omdlívat, tak říkaj, jo? Ne, hej, jako v pohodě, já jsem zvyklý to od operací. To nejspíš, jak to natočíme, víš? Já jsem zvyklý od operací a tak, takže... Co, bolest stejná, zvyšší, horší? Hej, možná trošičku horší. Může být, jo. Furt prostě, i když tam podávám lokální anestetikum, tak samozřejmě ten tlak té tekutiny, ať už to je cokoliv, vytváří bolest. Jo, to prostě tak je. Znamená, že nemůžeme si myslet, že i když použijeme ten mezokan, že okamžitě ten člověk bude zbavený bolesti, nebude. Jo? A ten nástup bude asi poměrně rychlej, ne? Jo, ano, přesně tak. Pokud bychom pacienta, který je přivědomí, tam rovnou vpravili teda ten fyziologický roztok jakože rychle, udělali bychom ten rychlý proplach, který se potom samozřejmě musí udělat stejně, tak by ta bolest byla velice, velice vysoká. Já už se jako, už začíná ten mezokain začíná působit. Je to už se snižuje. No, takže to je jako poměrně zásadní procedura, jo? Ten management bolesti. Wow, no, je to prostě ono, ano, tak to prostě jako, je to furt cítit, jo, jako říkám, bacha na to nemyslet si, že podáme mezokain jako a ona ne, jednou, hej, vůbec nic necítí, je to pohoda, není to pravda, jo. Hafo ne, prostě, hafo ne. Prostě jako je to prostě cítit, no. Hafo ne, to má nějaký nový mobilní operátor. Jako hej, to se říká, hafo se říká u nás a já už to použiju. No, hafo jako to, tomu rozumím taky, no. I v České republice se tak říká. No. V Evropě. I v Evropě, jo? Jenom fáci. No, ale my dva jsme z Azie. Jupiter. A tak mezinárodní kurz, to je dobrý, ne? Co to má? Ještě jako jiné. Všechno fakt vyště. No, to fakt. Tak, takže to je mezokain. Na tom YouTube tomu nebudu rozumět.
Indický student Bahardva Kutrapali. To se musí udělat titulky, no. Ale nevím, jestli pochopil to hafo, to se nedá přeložit. Simultánní překlad Dana Hubbleva. A tohle? To je normální fyzologický dostat. No. Tak tohle už docela bolí teďka. Já to neudá celý, jen jako trošku to spáchnu. To jako bych nařídil ten mezikajn trochu. Tvrdou spojku máš, říkáš. Hej, hafo, tvrdou spojku. Mm-hmm. Já dobrý, já pojedu na dvojku. Na celou dobu domů. Chceš si něčeho chytnout? Ne, hej, dobrý. Dobrý, jako okej, okay, hej, tak to je jako celý. Není to tak, jako není to tak hrozný, ale prostě... Je to... No je, tak jako je to samozřejmě jako v... minimálně jako... začátku bolesti a prostředá. To znamená, že jednak jsme tam dali mezokain jako lokální anestetikum, pak bychom měli udělat rychlý proplach fízákem, aby jsme si rozvolnili vlastně ty struktury v té kosti. Aby to fungovalo, tak je potřeba, aby to fungovalo. A máme zajištěný přístup do cévního řečiště, to znamená, že bychom podávali analgetika. Jo? To je jako na to nezapomenout, podávat analgetika. Už máme zajištěný přístup, takže my jsme dál samozřejmě podávali, což my teď dělat nebudeme. Ale jako ten mezokain jako super. Ale teda jako, že bych to přežil jenom na něm, tak to teda ani náhodou. No, jasně, jasně, určitě, jo, myslet na to, analgetika prostě, jo, je to medicína, takže léčíme ty lidi a bolest je samozřejmě, v který nechceme, aby ty pacienti měli. No a to je procedura celá. Takže když bych měl teďka kvůli hrazení tekutin třeba po nějaký amputačce, no. Měl bych napíchlý takové IOčko, takže bych mu dal co, tak bych měl nějaký ringlaktát nebo něco a k tomu rovnou zase nějaký... Ano, ale nesměl bys to píchnout do té amputované. Do tebe by to zase nebolelo, kdybych to píchal tady 5 metrů od tebe. Vyhr druhou, aby tě ta jedna nebolela tolik. Jo, jo. Jo, takže to je v podstatě celá procedura. Tak, ukončení procedury. Zafixuju. Sundám. Připravíme teda střídačku s závitem. Tak, to je jedna věc, já si ještě vemu. Hele, fakt to, jako není to fakt tak hrozný. Není? Ne, fakt ne. Jako nemůžu říct, že by to nebolelo vůbec, to jako fakt ani náhodou, ale... To bychom ti asi ani úplně nevěřili, možná. Ale dá se to, dá, jako dá se to máš vydržet. Máš zdravou barvu v obličeji, mám... jsi bílej, zelený, jako je furt v pohodě. To srdcař, no, vidíte. Kardiak? No, jasně. Ne, kardiak. Ten pán, co tady teďka exnul na tom důležitě. Ten, co tady byl, jo. Ale ten, co a jsem... sám se bodnul do nohy, tak, proč. Ten, co jsem vběhnul, navrtal si intraoseál a zase utek. Přivolaný lékař. Ten blázen, jo. Ten blázen. Mrtvolu. Ohlodal. Byl překlad v jednom policejním spise. Co? Přivolaný lékař ohlodal mrtvolu. No, to se jako... Jo, tak já uspívám. Tak oni platy jsou vytravotnictví mizerný, máš hlas, že jo? Já Helka to zpívá. Tak, takže odstraníme teda hadičku, spojovací hadičku. Možná ji odstraníme, možná ne. Ona je totiž proti tahu. No tak tam pár neděl budeš mít, no. Nech to vyhníše. No, teď se dává, to je trošku specifikum tady těch hadiček, že jsou jakoby v protisměru, jo. To znamená, že, jo, že se to nedá, vlastně, jakoby... Že to není klasické jako UR, jo, takže to je jako lehce jako problém. Tak někdo vytáhne ten Glocka a ustřel teď? Ne, pojď, já jsem... Pozor na to psání. Kdo první? Bylo by tady hodně zájemců. Myslím, že budeš mít nejslavnější nohu na světě v současnosti. Tam se hrabou Kardashianky. Nejslavnější noha je sloní noha. Jak to? Tak to je nějak, jo, jak se to jmenuje ta nemoc tý sluní? Jo, ale to jo, jo. Tak takhle slavný nohy bych mi teda nemusel. Ulcherioza šourku při elefanterioze. Je šílený. A tady si musí dát udělat medicína. Velká medicína. Velká medicína. Já myslím, že na to by si klidně udělal PhD. Kdyby jsi viděl, na čem všem se už udělalo PhD, ale tak jako... A docentu, na čem se dá udělat, na čem se dá udělat docentura? Ale za dva, za tři roky ti řeknu, na čem všem se dá udělat PhD. Jedna docentura spočívá v tom, že pacient prostě s ohromným průjmem jde na záchod
A ten výzkum vlastně spočívá v tom, že ty šigely, které způsobily ten průjem, doletí až metr od toho záchodu. No, to se říká 3 metry, že když se spláchne, tak že ty zubní kartáčky, všechny, co máte v těch koupelnách, přesně, ano. Záchodem, takže to tam je všechno. Přesně tak. Proto je potřeba používat ty zubní kartáčky, jako ty ochranní kryty. No, a ideálně teda mít záchod oddělený od koupelny. No to jo. Tak jdem na to. Že odhoven zpátky k medicíně. Odhoven zpátky k medicíně. Každá intelektuální společnost se během 5 minut baví o sexu nebo o vyměšování. Nebo obojím za nás. To znamená, že teďkon teda v podstatě jednoduše tahem se vytahuje ta jehla eventuálně jemným kroucením. Jo, takže sexu. Tak. Tak tohle bylo hodně, to jsem teda čekal horší, v pohodě. A občas se stane, že to neblbě. Jo, no tak to jsme viděli, že jo, ale... Ukaž to. Nic. Nic, prostě. Ale nová, noha jako nová. Zatím. Příští týden, až to začne uhnívat, tak... Pane profesore, ještě ať mu to...